Krásný den, milí diváci. Začíná pravidelný Express Hradce Králové, ve kterém se opět podíváme, co se v našem městě děje. Jsem ráda, že se díváte. Den lesní techniky a festival dřeva mohli zájemci navštívit v městských lesích v Hradci Králové a účast byla opravdu vysoká. Začínalo se už v 10 hodin ráno a akce pokračovala až do pozdních odpoledních hodin. Stanoviště s technikou a doprovodným programem byly rozmístěny od skladu palivového dříví k bufetu u Vlka. Den lesní techniky pořádáme z toho důvodu, abychom ukázali lidem vlastně to lesnické řemeslo, tu práci v lese, že to není jenom tak chodit po lese a koukat se na stromy, ale že to je těžká dřina a hlavně, že to je velmi odborná práce. S festivalem dřeva jsme se letos spojili poprvé a já doufám, že se to osvědčilo a že se třeba i spojíme v příštím roce. Celý den byl připravený jak pro dospělé, tak i pro děti. Chybět samozřejmě nemohla podívaná na vyklízení dříví koňským potahem, moderní motorové pily nebo řezání na pásové pile. Vybírat si návštěvníci mohli z opravdu pestré nabídky všemožných ukázek. My jsme se hlavně přišli koukat na práci dětí, protože syn dělal v první třídě věci sem, no a samozřejmě na tu techniku, protože mám kluky. Celkově lesní stroje je pro dětská příroda, les, jezdíme tady na kole, tak jsme se přišli podívat i na to, jak tady pracujou. Tak my jsme se hlavně přišli podívat na zvířata, na koně, doufáme, že to budou dravci a přišli jsme plnit úkoly, moc rádi plníme úkoly. Na stejném pódiu, kde byl doprovodný program, soutěžili dřevorubci o pohár lesů České republiky. Návštěvníci se také užívali hasičskou techniku, řezbářské práce motorovou pilou nebo například včelařství spojené s ochutnávkou medu. Jsem za to velice rád, že jsme součástí tady těch dnů lesní techniky, protože včelaři do lesa patří a obráceně, takže v tomhle ohledu jsem hrozně rád, že nás pan ředitel pozval. Lidé si samozřejmě během celého dne mohli užívat dobrého jídla a pití. Michaela Vančurová, Televize V1. V pátek 1. listopadu se po takřka dvou letech znovu otevřou brány nově zrekonstruovaného Královéhradeckého muzea na Eliščině nábřeží. Návštěvníci se mohou vybrat hned z 5 výstav. Horkou novinkou bude nový návštěvnický okruh v podobě střešní terasy s vyhlídkou na město a výrazně rozšířený a zmodernizovaný muzejní obchod. 28. října ve 14:00 odpoledne město oslaví den vzniku Československa. Slavnostní akt u pomníku Tomáše Garrigua Masaryka zahájí vystoupení dechového orchestru města Hradce Králové. V 19:00 večer se pak v sále Filharmonie na Eliščině nábřeží budou předávat medaile města významným osobnostem a připravený je i slavnostní koncert. V úterý 15. října se v Hradci Králové slavnostně zahájila stavba k projektu Smart Muzeum. Jedná se o rekonstrukci, modernizaci a přístavbu Gajerových kasáren. Nové muzeum by mělo přeměnit kasárny na moderní, reprezentativní muzejní kampus, který bude centrem kultury v srdci Hradce Králové a v přístavě budovy vznikne badatelské zázemí. Předpokládáme, že se zde zvýší podstatně pohyb, předpokládáme vznik nějakých kaváren, parterů, vznikne místo pro příležitostné koncerty, hudební produkce, divadelní produkce, čili Hradec získá nový prostor. Plán dokončení rekonstrukce je stanoven na konec roku 2021. V kasárnách muzeum zřídí restaurátorské dílny, pro návštěvníky se vybuduje otevřený depozitář a součástí bude také bezbariérový vstup. Měla by se zvýšit i kapacita depozitářů, a to zhruba o 30%. Umístěno v nich bude na 2 miliony sbírkových předmětů. Předtím jsme totiž byli opravdu přeplněni, naše depozitáře vlastně praskali ve švech a teď se vrátíme do toho stavu, v jakém to má být. Rozhodně to ale neznamená, že bychom měli dostatek volného prostoru pro nějaké desítky let další sbírkotvorné činnosti, to v žádném případě ne. Vzniklé prostory mají také poskytnout moderní zázemí pro muzejní archeology, přírodovědce, historiky a restaurátory. Michaela Vančurová, Televize V1. A to už byla poslední zpráva z našeho Expressu. Já vám děkuji za pozornost a už za týden se na vás opět těším. Zatím se mějte krásně a na viděnou.